Knihovnu Matěje Josefa Sichry Vežďáře zaplnili mladí spisovatelé. Ve spolupráci s Památníkem písemnictví na Moravě připravila seminář tvůrčího psaní. Na 20 mladých spisovatelů se sešlo Vežďářské knihovně. Přinesli si jen papíry a psací potřeby. Čekala je hodina tvůrčího psaní v praxi. Je pojatý takovou hravou formou, aby se děti rozepsali a zkusili si, že to je jednoduché začít psát. Různá cvičení měla za úkol dát průchod kreativitě a rozvíjet schopnosti účastníků. Všichni se pro začátek rozcvičili a vzájemně představili hrou s písmeny a svými jmény. Já jsem Aneta a Amur neměl elektrický tykadla a křídla. Super! Cvičení byla různorodá, tak seminář rozhodně nebyl monotónní. Dotkl se řady slohových útvarů. Kromě psaní šlo i o komunikaci s ostatními a prezentaci svojí práce. Píší třeba ve dvojicích nebo po jednom, může si vcitovat do různých předmětů a vyzkouší si charakteristiku třeba skřídka nebo krátkou povídku. Na půdě starého domu žije už 10 let zelený troll, který ožíral staré jablka. Sám je ale neuměl vypěstovat. Tak musel se někoho zeptat. Přihlásit se mohli zájemci od 12 do 19 let, které baví psát. Vyzkoušet si své dovednosti přišli žáci základních škol, nechyběli ani středoškoláci. Píšu na Wattpad a mám už tam vydanou jednu knížku. První kniha je Parodie na Sněhurku. Seminář žákům ukázal zajímavé techniky, které pomohou posunout jejich tvorbu. Také jim vysvětlil, že kdo chce psát dobře, musí psát hodně. Důležitá pro budoucího spisovatele je také četba. Kdo více čte, má lepší slovní zásobu a líp se vlastně prezentuje psaním. S akcí souvisí i literární soutěž Skrytá paměť Moravy. Letošním inspirativním tématem jsou kořeny. Cílem je motivovat mladé ke psaní a také jim dát prostor pro publikaci svých příběhů. Když byl vyhlášen první ročník soutěže, tak se přihlásil Kočina, který zkusil poslat svoji povídku a letos už na svém kontě má 7 knih, takže už se stal renomovaným autorem. Nyní probíhá už 11. ročník soutěže. Svá díla zasílají mladí autoři až do 31. března. Zúčastnit se mohou zájemci od 12 do 19 let.